Prima kráska, měděnka srdíčková se tady před námi předvádí, náramná čičinka, drobunka se zatočeným ocáskem, kočička, která pochází z Lounska a do útulku přišla v dezolátním stavu, sražená automobilem, krevní bakterie, hrůza hrůzoucí, zvýšené ledvinové hodnoty. No bylo toho víc než dost, co jsme museli vlastně s kočičkou řešit a měla takový měděný kožíšek, srst, která bývá, když je to zvířátko v té původní lokalitě, jakoby nemá dostatečnou výživu, tak má takový nazrzlý kožíšek a pak ho časem změní. A bylo to velký, protože ona měla i zlomeniny, měla kotníček špatný, měla starou zlomeninu ocásku. My jsme nevěděli, jak bude fungovat, jak bude vylučovat, zda to zvládne, protože když jsme ji přijímali sraženou, zřejmě automobilem, byla nalezená u silnice, tak ona, krásná princeznička, náramná královnička, královnička už, tak v podstatě chrčela, museli jsme ji stabilizovat, potom dlouhá léčba, klidový režim a ona to nakonec zvládla. Pak měla spornou krevní zkoušku, kdy my jsme vlastně posílali do diagnostické laboratoře test antimaleriánský hormon jsme dělali, protože jsme nemohli jen tak kočičku kastrovat a ona potom nemrouskala nějakou dobu tady ve skupině a nemrouskala po celou dobu a než jsme dospěli ke kastraci, tak jsme ten antimaleriánský test hladinu hormonu prováděli laboratorně, ale byl sporný. To znamená, že potom jsme dělali i sonografii, ta nám ukázala, že ta děloha není úplně v pořádku a byla kastrovaná. Když byla stabilizovaná a to jí úplně a byly odstraněny poslední zoubky schnilý, který tam měla a to jí prospělo, to tělíčko to pročistilo, bylo to moc fajn. Takže teď tady máme prima krásku, náramnou čičinku, krásnou princeznu, královnu, úžasnou drobonkou, měděnku srdíčkovou, která by si zasloužila nový domov v bytových podmínkách. Přátelé, kdyby někdo měl zájem, máme tady mazlivou krásnou princeznu a vy se mějte krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.